Srovnání vzdělávání ve středních školách a centrech celoživotního učení v České republice a Itálii. Projekt Srovnání vzdělávání ve středních školách a centrech celoživotního učení v České republice a Itálii je zaměřen na problematiku středního a celoživotního vzdělávání v obou zemích. Koordinátorem tohoto projektu je Pardubický kraj a partnerem je provincie Brindisi v Itálii. Cílem projektu je seznámit se vzájemně s rozsahem učebních osnov a s jejich aplikací ve středním, všeobecném a odborném vzdělávání, ve vyšším odborném vzdělávání a při uskutečňování odborných praxí. Česká i italská strana vzájemně srovnávají formy, prostředky a metody vzdělávání, systémy hodnocení, způsoby přijímání ke studiu a způsoby jeho ukončování. Další oblastí zájmu tohoto projektu je činnost center celoživotního vzdělávání v obou zemích. První den návštěvy Pardubického kraje strávila italská delegace na gymnáziu Mozartova v Pardubicích. Italové dnes se ve škole mohou podívat na semináře z cizích jazyků, mohou si vybrat, jestli se chtějí podívat na angličtinu, němčinu, francouzštinu, ruštinu. Určitě vzhledem k tomu, že jsou tam kolegové, kteří mají aprobaci matematiku, fyziku, takže navštíví i běžné hodiny matematiky. V průběhu vyučovacích hodin se italští učitelé aktivně zajímali o způsob výuky i technickou vybavenost školy. Intanto devo dire che è una ottima scuola. Si vede non soltanto dalla struttura nel suo insieme. Myslím si, že je to dobrá škola. Nejen struktura této budovy, ale především to, jak studenti sledují a připravují se do vyučování. Líbí se mi pružnost školy, která je schopná školní vzdělávací plán operativně přizpůsobit potřebám studentů. V mnohém je tato škola podobná té naší. Domnívám se, že bychom měli úzce spolupracovat, abychom studenty připravili pro lepší budoucnost. A organizzare una scuola sempre più all'avanguardia e all'altezza dei tempi. Just to say that I noticed the students in the classes are not so. Zaznamenal jsem, že jsou tady při výuce vytvořeny menší skupinky, asi 15 studentů, což je pro učitele vyhovující. Se studenty se tak lépe pracuje. V Itálii se v rámci spoření tyto malé skupiny slučují a pro výuku to není efektivní. Oceňují také vřelé přijetí i fakt, jak s námi studenti při výuce spolupracovali. Za to jsem velmi rád. They wanted to explain, to give us their point of view, and was really fantastic. I appreciated it very much. Italská návštěva měla možnost zavítat také na maturitní ples gymnázia Mozartova. Ten se uskutečnil v pardubickém Ideonu a pracovní návštěvu italských zástupců školského sektoru příjemně odlehčil. Během návštěvy krajského úřadu Pardubického kraje se italská delegace seznámila s chodem krajské samosprávy a krajského úřadu, také se vzdělávacím systémem v České republice i se strukturou vzdělávací soustavy v Pardubickém kraji. La cosa più importante che ho avuto modo di recepire è stata l'attenzione che Nejdůležitější věcí, které jsem si všimla, je ta velká pozornost, kterou místní rada věnuje vzdělávání. Velmi na mě zapůsobila ta vůle a nasazení, se kterými radní této oblasti čelí současným ekonomickým problémům. Určitě bych byla velmi ráda, kdyby naše spolupráce mohla pokračovat. Díky za to patří i našemu řediteli panu Caronemu, který tuto spolupráci zahájil. Solo in questo modo si può cooperare realmente. Co asi mě nejvíc zaujalo, ta skutečnost, že tak jako nás trápí nejvíce matematika, vzdělanost, úroveň matematiky, tak i tady v Itálii, že to je vlastně celosvětový téměř problém. Ale zaujalo mě i to, že třídy, které nám byly prezentovány, tak jsou strohé, neosobní a přesto tato strana, naši hosté,
je považují za, dá se říct, i nadstandardní. A my někdy nejsme skromní natolik, že si i nevážíme toho, co máme. Další školou, kterou italská delegace v rámci partnerství Comenius Regio navštívila, byla Střední škola zemědělská a Vyšší odborná škola Chrudim. Po oficiálním přivítání se Italové seznámili s výukou, organizací i strukturou školy a podívali se na školní statek ve Vesci. Návštěvě z Itálie jsme ukázali prostory pro výuku praxe u zemědělských oborů, a to od chovnu prasat, kde jsou všechny kategorie prasat. Nyní se nacházíme v prostoru ustájení skotu, kde se nacházejí také všechny kategorie skotu, a ještě jim ukážeme chov ovcí a chov koní. Zemědělská škola v Chrudimi byla založena v roce 1862 a je druhou nejstarší zemědělskou školou v České republice. Svou vzdělávací činností vytvořila uznávanou tradici zemědělského školství, což italská delegace velmi ocenila. Tento projekt byl realizován za finanční podpory Evropské unie. Za obsah sdělení odpovídá výlučně autor. Sdělení nereprezentují názory Evropské komise a Evropská komise neodpovídá za použití informací, jež jsou jejich obsahem.